Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Pepa a modelky. Toto je noční speciální díl. Vedle mě je Kristýna Lexová a pro ty z vás, kteří neznáte, tak bych ji poprosil, ať se vám krátce představí a řekne něco o sobě. Tak ahoj, jsem Kristýna Lexová. Kromě toho, že jsem příležitostná modelka, tak taky studuji medicínu a jsem z Prahy. Ne, tady Kristýna říkala, že jak studuje tu medicínu, tak občas pitvá i lidi, že? No, úplně mrtvý je lidi totálně. Pepa se mě bojí od té doby. Já se bojím. Ne, to nebude bolet. Já to udělám bezbolestně. Teď se bojím ještě víc. Ne. Já se bojím. Ne. Já se bojím. Řekni tomu, ať se nebojí, proboha. Všichni se bojí, nebojí se? Já se bojím. Tak počkáme, až umřeš, tak jo? Dobrý, a ještě něco říkala jsi o tom tanci? No tancuju taky, už odmala vlastně tancuju všechny možný styly, tak jsme si říkali s Pepou, teda on si říkal, že bychom mohli udělat memory. Co myslíš? Já si nemyslím, já to vím, ano, uděláme i memory. A jaké druhý tance stančila? Všechno možný, přes moderní tanec, scénický tanec, taky hip-hop, street styly, orientální tanec. Více méně všechno, co si vzpomeneš? Já znám i některý lidi, kteří tančí takový speciální tanec, oni ho tančí tak 3-4 dny před výplatou a to je takový breakdance, jo? To jsi někdy tančila taky? Ne, já tancím právě většinou po výplatě, protože před výplatou nemám moc chuť jako do tance. Ty máš chuť do tance. Já až po výplatě. Dobrý. A co tě třeba zaujalo na projektu Invecto, na který jsi mi jako asi prvotně hlásila? Mm-hmm. Na Invecto jsem se hlásila, protože se mi líbí, že je to projekt, který Pepa dělá dlouho a líbí se mi vlastně ta kombinace těch drahokamů s těma modelkama. Tím, že je to něco neživýho a něco živýho, ale obojí jakoby pochází z přírody, tak se mi líbí, že to jako kombinuješ. Ta drahokamy jsou neživé, tady ona pitvá ty lidi, tady Kristýna tak jako... Neživý a neživý. Neživý, takový... Hej, to bude hustý, hele. No, to si píš. Bojíš se? Jo. Už se bojím. Jsem normálně dostal i křič do ruky, dívej na to. Dobře. No, tak bude to bomba. Mm-hmm. Jo, ještě jsem se tě chtěl zeptat. Některý holky říká, že prej jsem nejpěknější chlap na světě. Je to pravda. Co myslíš? Že prej padají do kolen. Já bych tě asi chytl, abys nespadla. Dobrý. Jo, že mám holky. On je tak skvělý, chápete? Dobrý, jsi spokojený. Jo. Jak tady posledně byla slečna, tak ona normálně sebou švíhala o zem, tak 4 chlapy dostala epileptický záchvat, jak mě viděla normálně. No já se vůbec nedivím. Já jsem epilepsii nikdy neměla, ale skoro jsem jí dostala. No tak já, holky, jako když se podíváte, tak jako ta, prostě to charisma úplně to sála, úplně. Že? Úplně. Já jako úplně cítím, holky. Pepa, jasná volba. Jinak já jsem ti chtěl poděkovat, že jsi dneska host mýho pořadu. Jinak abyste dneska pochopili, tak když se podíváte, tak je, já to přiblížím, dneska je... 23. No už je skoro půlnoc, jo? Magický čas. A že jako je, jako už takhle pozdě večer a my jako tady točíme, jo? No je to hrozný úchyl, moc se chce scházet jenom v noci. No jakože, tady mám takovou pěknou boku, já si není šáhnu. Ale já tě můžu zabít, na to nezapomínej a rozpitovat tě. Já už jsem teďka tak vzrušený, že mi to jedno. Je to dobrý, já tady mám živou babu lidi. A já půlnoci, se trochu bojím. O půlnoci v metru a tady babu. To pak když chtěl by se taky báleš, on se bojí mě. Je to jedno. Já ji tady mám živou babu. Zatím živou. Kdo bude pitvat koho? To se ještě nevím. Dobrý lidi, tak se zatím mějte a čus. Čau.